Zdravíme. Tady Poseidon Vltavy. Já, zdravíme. Ho. Poseidon a Vítňan, kde je tady s náma s tebou? S náma je tady Joffie, Elvis, Karlem. Já, pojď, zdravíme všechny. Budeme si dneska povídat určitě dost zajímavých a kontroverzních věcí. Hodně kontroverzních. David toho pro nás má připraveno hodně, budeme si pouštět nějaký věci. Přijde asi na freestyle. Karel donesl nějaký beat, říká. Nějaký tracky od nás. Něco takovýho má určitě. Je důležitá informace, kterou jsme ještě neřekli a je potřeba zmínit, že svátek má dneska... Kdo? Drahomíra, ty. To je jakoby naše pravidelná sváteční relace tohle. Takže díky nám jakoby se dozvíte, kdo má právě svátek, takže už jenom proto byste to měli ladit. Shoutouts všem Drahomírám. Cool, nám tady hrál nějaký nový věci, hrál tady nový trainer James a Travis Scott, jejich věc Shut Up, a teď ještě pustí novýho Ace Hooda, líklo mu album, který má vyjít někdy v neděli, tak já už jsem ho ukradnul, takže vám ho tady pustím. Bude volat Didi zase. Přesně, určitě, bude se stěžovat, tak minule, vole. Minule volal Lukášovi a měl z toho prostě problém. Cool, pouští mi novýho Ace Hooda a v dalším vstupu si řekneme něco z GMG. Pojebe. Show. Yeah, bitch, jsme zpátky. Dneska je tady s náma Ginger Money Gang. Yeah, boy, Tyler Darden. Právě nám dohrál. A.K.A. Poseidon Vltavy, ho. Yeah, a právě nám dohrál track Hades. Yeah, boy, Hades. Dodělal beat. Karlem. Je tady s náma taky. Mora, já jsem si myslel, že se jako Karlem, že se točíte jako Karlín. Jakože je to jako Karlín. Já točíte jako Karl. Tady Karlín i Karlem. Je, no hele, řekni mi, kde jsi nahrával tuhle věc? Hele, to je dva, tři měsíce zpátky. Jo. A kde? Ty vole, u Svačiny normálně na tom, vole. U Fénixe. No jasně, my jsme vám teď byli taky se socials, ty vole, právě jak tady byli naposled, jak nás málem vyhodili. Děkujeme ještě. Yeah. Tak jsme tam cestovali odsaď asi dvě hodiny, šli jsme tam nakonec úplně pěšky, až na Smíchov. Nejlepší byl stejně Sarák, ale Saráku, proč si přilejzal to zábrlí? To jedinou nebylo, bylo zavřeno? Ne, on chtěl zbít Filipa. Jo. Takže jakoby se to odpouští. Ok, zpátky k GMG. Kluc zrozený v ulicích. More, pověs nám, vole, o tom, jak jsi vůbec dostal k rapu a takový ty základní věci, no, co o tobě nikdo ještě já nevím. Jsem se dostal k rapu tak, že jsem, vole, bral celý život drogy a nechodil, ty vole, do školy, pak jsem se dostal do ústavu a když už jsem teda na rovinu se smířil s tím, že, vole, asi teda nebudu mechanik, tak, ty vole, jsem začal rapovat. No. Real life? No, jasně. Fucking Lužiny Hood? Born and raised. No jasný. Celý život. Jo, boje. GMG má několik členů, můžeš nám to nějak vyjmenovat? Ale ty vole, jakoby, ono to není úplně specifický, protože ty vole, nevím, občas nějaký člen umře nebo tak, víš co, nebo ho odvezou do léčebny a... Takže je to nestálý, ale tak je to jakoby Karel, já a ty vole, každý, kdo je nějak okolo, jako, tak jako je v podstatě součást, víš co. Hele, vyšel ti nedávno klip, točil ho, kdo ho prosím tě točil? Jo, to točil Leo, zdravíme do Bohnic. Je Vojt? Je to tvoje? No jasně, toho ale krátce po práci, jakoby, vole, zavřeli a odvezli do psychiatrické léčebny, protože tam bylo trošku okultních prvků v tom, který úplně nedopadly zdravě. Takže posíláme pozdrav, přejem, vole, úspěšnou léčbu, celý tým GMG přeje úspěšnou léčbu a no a prostě jakoby, ono teda, my jsme se úplně nedohodli jako v pořádku, takže jakoby já jsem prostě tam přišel jenom zahrát jako video a ten zbytek už dopracoval a úplně jsem si to jako nepředstavoval, že tam budou jakoby s bodákama, vole, samurajové, ale... ale jako... Ale dopadlo to tak a... Mě to baví, ten klip je jako super, kámo. No a mě jenom přijde jakoby problém, že jsem tam málo já, ale jinak v pohodě. Máš, vole, hotový nějaký další věci? Hele, no jakoby ty, vole, konceptové jakoby nejsou ještě jakoby pět dotáhlý, ale já bych teď chtěl udělat jako desku, že jo, s kterou jsem začal dělat včera, že jo. A chtěl bych to jakoby, vole, třeba
dva, tři měsíce a je to venku prostě. Já, potá 51 předpokládám. Hele, no jasný, no, nebo jakoby spíš jako pod širým nebem tady tím to vyjde. Což je vlastně ty vole další věc, která mě jako dost zajímá, je dost vole taková zajímavá, pak jen. Ještě jednou řeknu zajímavá. A pak se tě zeptám, jakoby, jak ses vlastně dostal pod A51. Hele, no, jakoby prostě jsem se dostal, no, to jako. Jako prostě jsem šel a jsem tam, že jo. Prostě jste potkal, jakoby. Potkal na mora. Po mojí cestě prostě jako na Olymp mě potkalo tohle, no. Yeah. Chápu. Bitch, okay. Tak si pustíme něco dalšího. Ok, pustíme si věc z vašeho mixtapu. A pak si ještě řekneme okay. Nějaké věci. Právě posloucháš Izo Show na rádiu Spin 96. My jsme se teď u Majku trochu prostřídali. Se mnou se vyměnil Karlín. Karlem. A Karlem. A Karlín. Karlín. A Karlín. No hele, já jsem se ptal ještě Davida vlastně na další klip, ke kterému jsem viděl artwork na Instagramu. Jo, je to, vole, Noc je klíč. Klip dělá, vole, v současné době je dokončený, dělal ho Adrian s Martinem píšou a teď už ho jenom prostě nahodím a bude skoří monitor. Vytečou krystaly z displeje. Takže je hotovej. Jo, jasný. Hele, kluci, co to dělali, dělali ještě nějaký věci, které jsem mohl vidět třeba? No jasně, Martin Píša, se kterýho vlastně jsme si našli, nebo sešli jsme se prostě úplně přirozeně, ten první je prostě náš člověk, co všemhle s náma bude, přirozený sráz, s náma bude spolupracovat celou dobu v tomhle, prostě je to většinou na něm a Adrian to samý, no. No a hele, mají vole nějaký ty věci, nebo ne? Jo, jasně, tak vlastně všechno, co vzniklo, kromě to s tím lém, všechno to je přirozený. Jejich práce, no. Jasně, takže můj gang. Můj gang Martin Píša, taky přirozený. Jasně, a mimochodem ty vole, jakoby, já jsem se s tebou chtěl ještě bavit o hadrech, ale to necháme jakoby na deal. My jsme chtěli nějak probrat celou tu kontroverzi, která kolem vás vznikla, jak jsou lidi furt nasraný a jakoby není to jenom na vás, že jo? Viděl jsem teď nějaký článek s několika nejhoršíma klipama, kde se jakoby umístil. Kdo ho psal? Barok, je to tak? Barok pojebe. A jakoby umístili se tam z Čech Social Gang. Kámo, já jsem na to klikl dneska, tak vím asi, no. Mě to ale, jakoby... Ale nepokračoval jsem, no jen jsem to pravil. No, tak jakoby dole jsou Social Gang a ještě pětka gang. A jakoby fuck off. Refresher fucking. Zdravíme Baroka. Bitch. No ale každopádně jsem, vole, úplně odbočil od toho, o čem jsem se chtěl bavit, že jo, s váma. No hele, tak já se tě zeptám takhle asi, vole, jak to lidi přijmají, co? Všechny ty texty a věci, o kterých mluvíš, mora. Hele, je to já dost jakoby, nestravitelný pro dost lidi. Já jakoby mrdám na lidi intenzivně celý život, protože lidi intenzivně mrdali na mě celý život a jakoby můžu na ně mrdat dál a oni dál se můžou mrdat jakoby se svým životem, víš co? Srát na ně, víš co? Takže jako vůbec jako mě to jakoby, že bych jakoby vole mě to nějak jakoby děsilo, nebo bych si to vůbec uvědomoval, že se něco takového děje, to vůbec jakoby to, ty lidi jakoby naprosto plácají svůj čas pro mě a ani to si to nevnímám prostě, no takže to asi je bezúčelný, takže radši můžou si splnit vole veřejně prospěšný práce a mít o problém méně třeba, víš co. Yeah. Právě posloucháš Izo Show na rádiu Spin 962 FM. No ale, Karle, povíš mi, jak dlouho třeba produkuješ? Nebo jakoby, ty určitě neprodukuješ, jenom děláš taky víc věcí, že jo? Tak vole, pověs, jak jsi dostal breaku, kolik umíš frýzů, jestli vole zvládáš nějaký točky nebo tak. Ale první tenisky jsem prošoupal už asi před základkou, jo, bylo to tvrdý, spousta jako napuchlejch pád, jo, spousta solovejch, prostě koupelí nohou chodidel. Ale
ale to už je pryč, no, je to dlouho, ale pak jsem se dostal vlastně k těm beatům, protože mi nestačilo jakoby na tu muziku jen tancovat. Chtěl jsem prostě si na ní i šáhnout a bylo to 2008, asi jsem si koupil MPC tenkrát s Fellow, ještě ve Žďáře. Yes, takže od začátku jakoby děláš na hardwareu. Začal jsem na hardwareu. A pak jsem na to vysral? Pak jsem přešel na trošku jiný postupy a spojil to s jinýma věcmi. Jasně, takže, jak teď, na čem teď děláš? Hele, teďka na softwaru, teď jsem si nainstaloval vole Reason a budu muset začít v tom, protože jsem změnil i vlastně operační systém, že jo. A... Jasně, a doteď jsi dělal na čem? Ve Falku normálně. Ve Falku. Knihovně. Nice, ale mně se líbí, jakoby, že jsi měl ty vole to MPCčko už od začátku, protože ty vole... Jakoby to lidi na to píchají úplně. Hele, jako to je asi to moje největší štěstí, že jsem takhle začal, protože jsem se v tom fakt docela ošklivě vymáchal. Nevěděl jsem vůbec, jako co dělám, co se děje a právě proto vůbec jakoby nemám nic, co by mě nějak usměrňovalo, víš? Začal jsem úplně z ničeho, takže ničeho jsem se nedržel prostě. Tak jen samou. Žádnou, vole, nic prostě. Takže yeah. Vlastně ty plus, je to plus vlastně. OK, bitch, tak si pustíme ještě nějaký další věci, nějaký novinky a něco od Ginger Money Gang. Dreamin', můžeme si pustit Dreamin'? Můžeme. Produkce Deky, beat roku, bitch. Jsme zpátky s náma ve studiu Ginger Money Gang. GMG. Čau, boys. Čau, bavili jsme se už o dost věcech, ale ještě jsme nestihli probrat vlastně, je to tvůj první release? Je to můj první release. První mixtape. Yeah, boy. Tak hele, povídej, kde to vyšlo? Hele, vyšlo to. Co tam to, je, jak to vznikalo? Vyšlo to v blíže nespecifikovanou dobu, to taky vůbec nevím, protože já vůbec třeba nežiju jakoby v normálním časovém formátu, žiju v tom, že prostě vstanu, jdem s Elvisem prostě krást, až nakradem, tak prostě seženem drogy a pak prostě něco dělám, ale jakoby v rámci toho, že je každý den neděle, takže vůbec netuším kdy, ale my, já nevím, zpátky 5 měsíců třeba, myslím, že jsem to dělal minulý léto, dělal jsem to asi měsíc, víš co, pak jsem to během léta jako natočil a pak jsem to nějak postupně nahazoval, že jo, ale nějak jsem na tom ještě jako vůbec nedělal, jakoby jako. Takže to teď, až teď se chystám být takhle zlej. Takže vole, jestli chceš první mixtape Ginger Money Gang, tak vole, není, víš co. Neseženeš, smazenej. Neexistuje. Je na uložtu, vole. Tak live.rar. Co se, SoundCloud? Jo, no, je hlavně jako SoundCloud, jdu jinak to mrdám. Jo, na SoundCloudu se objevují dost nový věci, že jo? No, jsem tam něco, jakoby... Občas je to pofidernější, občas ne, podle toho, jak jako by koho chci nasrat, takže. Nebo kolik toho bylo. No jasně. Yeah. Hele, mimochodem ty vole, kdo vám dělá grafiku? Grafiku dělá, já nevím, Adrian něco dělal jakoby, něco, my to nějak jako nemáme moc grafický, jako jsou většinou fotky a taky věci. No, tak mně se to líbí právě všechny ty zrcadlení a skýče. Jo, no tak to dělá hlavně Adrián, já jsem to dělal teda s Adriánem. No a tak různě to vzniká jako no, hlavně za to jako můžou drogy, že jo. Já Instagram plnej. No jasně, tak ten je většinou můj, že asi. Takže nezapomeň sledovat ty vole Instagram hlavně. No, sleduje Instagram, hou. Jak máš Instagram, víš? Poseidon Sissi Tuk. Poseidon Sissi Tuk Instagram, yeah. Karle, ty máš jak Instagram? Jo, prosím. Jo, Karlem Volš. Yeah. Volš? Yeah. Volšový ruce? No ale chtěli jsme si něco říct, vole, ještě jakoby obecně o Ginger Money Gang, o celém tom kultu, volat. Yeah. A jakoby já nechci říkat, jakoby co reprezentujete, to je úplně jaký debilní slovo. Ale jako řekni mi spíš, o co jde. No jde o to, že prostě, tak já jsem vzal jako Gingery, jakoby vole z Rzekte, jakoby vole, zase vole, jakoby symbol zhrzení, vole, čemu prostě, jakoby z čeho si všichni dělají prdel, tak jsem si to prostě
vzal na svý trika, už si to nikdo prdel nedělá, že jo. A je to tak, ale kámo, máš prostě jako naprostou pravdu. Jako, opět. Takhle jsem zneužil prostě slovo, no a prostě jakoby hodil jsem si to na svůj brand, kterým jakoby, vole, zaštiťuju tak live, vole, v Praze, vole. To samý platí jakoby o těch drogách a o těch píčovinách, na který se teda lidi furt ptají, vole, a nechápou jako proč, co jak, vole. Čuráci. Jsou zlí. Jo, mohlo by být taky chápavější. No, jakoby já, víš co, jako, to je asi něco, s čím se potkávají spíš lidi, vole, když já už jsem za rohem, víš co, já to nějak nepotkávám, víš. Hele, já jsem se tě chtěl, ty vole, na něco zeptat, úplně jsem zapomněl na co, ale byla to hrozně dobrá otázka, ty vole. Drogy nemám. Kdyby ho, tak nedám. Shit, nic? Hele, musím počkat na hod. Já, no hele, další věc, na kterou jsem se tě chtěl zeptat. Oblečení. Yeah. Kde, vole, ty jsi fucking tak vystylovaný. Neuvěřitelný, já z toho jako uchcávám. Potřebuji, kde to scháníš, ty věci? Hele, věci scháníme většinou, děláme ty vole samurajský nálety, ty vole na sekáče, kde jako by vole, kde vole, to ani neplatíme, že jo, a drhavíky po Karláku, kradem různý vole, řetěz, jaký píčoviny, kradem jako by vole, po různých obchoďákách, že jo, a já nevím prostě, ty vole, tím víc, jakoby, čím víc, jakoby to sleduju a jakoby snažím se něco nahnat, tak tím toho víc naženem, že jo. Hlavně jako Joffy je můj hlavní sponzor, že jo, takže děkujem Joffy za náš slack. A vole. Hlavně Elvisovi taky, že jo. No jasný, Elvis ten to všechno nezaplatí, že jo. A nikdo ho nevidí. Nikdo ho nevidí, yeah. Nikdo ho nechytí. No ale jakoby musíš mi pak říct, na jaký sekáče nalítáváte, ale až pak mimo. Nevím, na Textile House, že jo, samozřejmě, vole. Yeah, ok, tak my si pustíme nějaký další věci. Nobody je tady za kontrolerem, takže je určitě ready. A za chvíli se vrátíme zpátky, bitch. Yeah, is a show na Radio Spin. Dneska s náma GMG ve studiu. Yeah, posledem Vltavy. How? Už konečně dorazil i Lukas. Fucking dope. Ahoj. Čau. Co čumí? Mrtko. Hej, nebuď drzý, Lukáši. Já už nevím, na co jsem si chtěl Davida zase zeptat. Jsem tě úplně zmátl. Úplně. Mindfuck. Jejde. Tak si budeš s Davidem povídat ty. Ahoj, Davide. Ahoj, já už nevím, co se tady probíralo, ale mě by zajímalo, jestli jakoby budou nějaký freestyle bars. Můžou klidně. Já jsem 24/7 ready. Já vlastně jsme chtěli napsat, že jo, na Facebook, ale my to tam psát nebudem. Vy nám můžete napsat, jestli máte nějaký dotaz na Davida. Jo. David dneska otvírá jakoby takový chatroom, můžete se ho zeptat na cokoliv chcete. Otvírám studnu vědění, vole. Takže jestli máš nějaký otázky, buď na Gingera nebo o životě, tak se určitě můžeš zeptat. Poradit s něčím, že volá nějaký problém sexuální třeba. Je, úplně cokoliv, můžete nám mimochodem taky volat do studia. Na číslo 272-739-962. Ještě jednou, kdo by nám chtěl zavolat a na cokoliv se zeptat, 272, nebo si s námi jen popovídat. 272-739-962. Yeah. Radio Spin is a show. Boy. Tak dáme ty frička. Jdem na ně, jdem na frička. Yeah. A máme prvního volajícího. Jaký to je telefon? Ten, musíš zvednout ten černý. Yeah, už nám někdo volá. Kdo to je? Dej ho do éteru pěkně, tamhle. Čím? Tím phone. Yeah. Ještě jednou. Nobody? Ale neslyším ho tam. Já to budu na tomu překládat, takže jestli si prej můžeš zeptat úplně na cokoliv. Ptej se na cokoliv. Jo. Ho. Ok, takže první otázka. Jo, tak to je otázka mimo nás, proč je zrušená ranní show na Spinu, pro? Davide, prosím tě, proč je zrušená ranní show na Spinu? Ale jakoby prachy, co byly v rozpočtu, zmizely a a vole, musíš na ráno, vole, prostě, nevím, no. Zkus něco alternativního, nějakou jogu třeba, vole, ranní.
takže proto. Yeah, OK. Teď dneska je to hrozně trapný, jakoby. Ve studiu, máme tady ve studiu hrozný párno, je tady tak 140 stupňů. Oh. Nový tričko jako byl... jsem si propotil. Nový tričko. Další telefonát. Právě posloucháš Izo Show Spin 962 FM. Legendary show. Yeah, boy. Zdraví X-Men, zdraví Ginger Money Gang. Yeah, ale boy. Teda yeah, X-Men. Teď slyšíš Rockyho v podkladu akorát. A nebudeme se na nic ptát. Ještě se zeptej se na něco, hodně nějakou otázku na GMG. Dej nám dotaz. Jo, někdo pozdravuje Betinu. Nerozuměl jsem koho, kámošku ze školy. Jo. Zdravíme všichni Betinu. Zdravím Betinu, S.O. tady ale není. Ale určitě poslouchá. Ale určitě poslouchá. Je bič, hele, zčekneme. To byl fakt blbej nápad, vyhlásit ten telefon, ty vole. Já už tady budu jenom zvedat telefony, ty vole. Takže pak bude hrát Lukas za mě. Takže ještě jednou, kdo jste se ještě nedovolal, tak volejte na číslo 272-739-962. Napr tam... Jau, hele, nobody, dropni nějakou bombu a připravíme se na ty live bars. Chcete live bars? Právě posloucháš Izo Show na rádiu Spin 962 FM.